A oh, ale ne, ty vole. Co je tady zase za další TikTok incident? Ty vole, člověk se ani dvakrát nevyspí a je tady další houpkor na TikToku. Další totální tam... Tá... Co je vůbec tentokrát za náhledov? Jo, dobře, nebudu se radši... More jenom, hole, který jste mi teď posílali za posledních třeba 12 hodin. Minimálně 10 lidí mi ho poslalo. Co se sak... Ty vole, já možná vím, o čem Berot mluvit. Já... Já jsem si předevčírem, nebo kdy otevíral TikTok, abych se podíval, na nějaký reuploady mých reakcí a co lidi prostě všeobecně dávají na TikTok za moje klipy. Tak to projíždím. A najednou mi mezi těma mýma klipama vyběhne video, kde prostě je nějaká týpka, která skáče po nějakým týpkovi a když říkám skáče, tak je to myšleno trochu, trochu jinak. Trochu ani jeden z nich neměl oblečení a všechno šlo vidět. Prostě mi to tam vyskočilo, bylo to tam. Přímo takhle přede mnou. No ne, v doporučených videích říkám, co ti prostě jí. Ten TikTok jako filtr na TikToku velmi efektivní, no. Myslíš tak, že oni dělali parkour? Jo, ano, ano. Dělali parkour challenge. Starým. Jo. Tak zase na TikToku děje. Co, co se zase stalo, když jsme pár dní naspátek řešili ten hoopkor, kde byly roztažený všechny vnitřnosti a viděli jste až do chrstánu. Co se stalo teď? Teď to není napojený na nějaký, jakože, slovíčko hopecore. Teď je to napojený, kámo, na všechno. Vyhledáváte třeba, chcete vidět, jak vypadá auto? Uh, já mám také podezření, a někde jsem to i četl, že spoustu těchto komentářů by mohlo být nabotovaných. A já teda nevím se na tom pravdy, ale myslím, že kdybys některý tyhle ty srče rozkliknul, tak na tebe prostě vyběhne nějaký nevhodný obsah, ale je to prostě bait, jakože spoustu těch komentů může být nabotovaných, to, to vyhledává. Vypadá auto Nissan? Může na vás vyskočit tohle? Chcete si vy... Jo, yep, jo. Yep. Tak je to nějaký edit z vašeho oblíbeného seriálu, ve vyhledávání se vám může ukázat tohle. Všechno tohle jsem se dočet z těch komentářů pod těle ten, ten rod dělá prostě kvalitní, kvalitní mý materiál, to je neuvěřitelný. Čer, já jsem by the way našel několik rotových klonů. Nedělám si srandu. Já jsem to rotovi posílal i na Instagram, protože já vždycky třeba tak jednou za čtvrt roku najdu nějakého jeho klona. To, to vám musím ukázat, to je prostě... prostě... <laughs> vlastně top. Týpeček se prostě nechal naklonovat, to je neuvěřitelný, večkej, kde to mám. Začalo to tím, když jsem objevil Rota Veldna v Las Vegas, ale chápu, YouTube občas prostě nemusí mít nejlepší měsíce, takže potřeba si přivydělat jako barman v kasínu, je to naprosto pochopitelný. A potom jako co nám Rod hodně zatajil, co už jsem teda vůbec nečekal, je to, že se zapletl do dramatu, který rozebíral i Asmongold. Jo, jako to je šílený, co, co prostě všechno čeho si nevšimneš. A to si říká, že ta naše scéna je jako malý rybníček. Takže jako Ital Rod, ano, Rod nám toho spoustu tají. těch pod těmahle jako bizarníma videama, který vám tady ani nemůžu ukázat, protože je na nich vidět, kámo, zase úplně fucking všechno. A nějakým způsobem obchází algoritmus a já sám nevím jak. Nebo jako mám takový tušení, takže si na to, takže si o tom dneska popovídám, já vám ukážu, co se přesně děje a řeknem si, co by zatím mohlo stát a co to, co to, prostě je, kámo. Je to něco podobného jako pár dní na na mě, když na to kliknu, vyskočí, jak někdo se a fotí hovínka. Kámo, co je... Co je dneska zase začet do p***le? Já jsem si měl vzít day off. Tak byl hoopcore, ale funguje to malinko jinak. Na TikToku se teď začaly objevovat tyhle ty profily, který mají uh, jakoby videa, který takhle v té náhledovce vypadají normálně. Jo, můžeme tam vidět náhledovku. Jo, jo, to bylo to stejný, no, to... U toho mýho myslím, že tam taky první byla náhledovka, nějaký prostě kytičky, stromečky, jo, něco hrozně pěkného. a pak vyskočil ten bizar. U auta, prostě nějaký jako au automobilní videa by si člověk řekl. Ale potom, co na to video kliknete, tak máte reálný bo... Prostě pár tam z nějakého videa, který asi by na TikToku úplně bejt nemělo, tak to tam je všechno vidět a Těhle těch videí ale víc, není to jenom tohleto jedno video, ale těch druhů je prostě víc a všechny tady teď můžete vidět s nějakou cenzuru, já vám to zkusím nějak popsat. Tý s... pár tam má dvě různý videa, pak je tam nějaká týpka, která leze z bazénu a pak je tam ještě nějaká jedna týpka, která dělá něco s nějakou věcí. Takže tyhle ty čtyři videa tam teď konc takhle kolujou. Může jich tam být víc. Mně osobně jste poslali tyhle ty čtyři a sám jsem tam přes to vyhledávání dohledal tyhle ty čtyři. Více jsem jich tam nenašel, ale můžou tam být další. V ten moment, co tohle video vydávám, tak ty videa mohly být smazaný a můžou tam být zase jiný. Ale co je tady na tom zajímavého, je, když si to video stahnete, tak se vám nestahne to video, který jste viděli na TikToku, ale stahne. Na to si dokážu představit, že někdo přišel čistě z edukativních důvodů. OK, že ty lidi, co si ty videa stahovali, to dělali z edukativních důvodů. Určitě potom nebyli brutálně zklamaní, když se jim stáhlo něco úplně jiného. Ale se vám jenom ten obrázek toho auta, který tam problikne na pár snímků. To je všechno, co se vám stahne, když si tohle video stáhnete z TikToku. Takže kámo teď, jak tenhle ten loophole funguje? Mám takový jako podezření, že buď je to vytvořený přes nějaký editor přímo na TikToku, kde na začátek toho videa fakt vložili prostě pár frameů obrázku toho auta a pak za to vložili nějaký video. A vlastně TikTok, když si vy stahnete to video, tak se vám stahne jenom ta první část, jenom ten první obrázek. To je zajímavé, že, že, to tím takhle obešli. By mě v životě nenapadlo, že vůbec se něco takového dá udělat. Obrázek. to je můj jako první nápad, který mě napad, že by to mohlo být ono. To jo, ale jak jako udělali to, že se ti stáhne akorát jenom ten obrázek, ale to video, chápeš, že to i na tom TikToku muselo být nahraný jako jenom, že tam je to auto a ten nevhodný obsah tam museli přidat nějak jako bokem. Další, co mě napadlo, s čím jsem i sám experimentoval, ale úplně nevím, jestli to ne Clickbait, ne asi typický clickbait, protože jsem se chtěl podívat na auta, vyskočí na tebe tohle, to je... Tak, ve videích, je, je. ale asi předpokládám, že to jde, je, že ten soubor byl nějakým způsobem upravený, tak jakoby by zničený přes textový editor. Bře tohle jde třeba dělat s fotkama. Jo, vy si můžete fotku otevřít v textáku a uvidíte ten kód, který vlastně vykresluje tu fotku. A když ten kód nějakým způsobem upravíte a upra neupravíte ho úplně na začátku a úplně na konci, tak ho můžete deformovat. Takže mě napadlo, jestli tohle někdo neudělal s videem, že vzal prostě video toho auta, potom. Ten kód, ten prostředek toho kódu vyměnil za kód z jiného videa. To video se prostě změní, ale přitom to furt působí, že to je to auto. Jo, Takže a, a, a to, to je můj jako druhý nápad, co mi napad, jak by tohle mohli řešit. Ale samozřejmě, zase tohle je propagace nějakých fejkových seznamek a telegramových účtů. Na jednom profilu byl od. Upozornění. Uvidíte nahé fotografie. Buďte obezřetní. Odkaz tady na tu divnou, zase opět fejkovou seznamku, o který, o který už jsem tady mluvil několik. tam vás za popisek. Pokud uvidíte někoho, koho znáte, tak to nezdílejte. Pokud budete mít se s jedním z účastníků, je vaše povinnost, abyste se ochránili. Respektujte sexuální chtění ostatních uživatelů. A tady pak je to vyblurovaný, takže nevím, co je ta věta. Ale zajímavý disclaimer. Jako odvážné tvrzení. Jsem tady mluvil několikrát, ale ten vodkaz pak nakonec nefungoval. A další profil odkazoval skrz text ve videu na telegramový účet, který měl v sobě to. je, <laughs> prostě se líbí, jak přes to varování dává jako kópium do těch lidí, že dopravdy se tam něco stane na té seznamce. To je jako já, kdybych tady před stream dal upozornění. Čet upozornění. Potom, co po dokoukání tohoto streamu vyhrajete milion korun, tak hlavně to hned neutračte, ok? Ježíš Maria, prostě dávejte si na to pozor, nějak dobře to zainvestujte, hnedka to neutračte, ok? Jenom upozornění, může se stát, že tady prostě vyhrajete milion, jako hele. Hlavně, hlavně s tím dobře vynaložte tohle. Takže to bylo asi nějaký promo na nějakou kryptoměnu, něco s financem a něco s kryptem, zase nějaký skem prostě. A akorát to takhle promuju přes ten TikTok. Ale kámo, my tady fakt nemáme dobu, kdy na TikToku je klid. Jo, teď se tam objevují tyhle ty... Pro... Chápu, dám miliona červenou. Správně. Prostě fakt bizarní účty, který mají v sobě tyhle ty divný videa. Někdo mi u minulého videa psal, že to jsou účty nějaký agentury, které mají jakoby jinou smlouvu s TikTokem, což úplně teda upřímně, kámo, nevím, jak funguje. Já sám taky můžu jako dávat různé reklamy na TikTok a tak podobně a nemám nějakou smlouvu s TikTokem, nevím. Možná tam něco v pozadí na TikToku probíhá, nemám úplně tušení, ale... Pár dní naspátek jsme tady měli další divný lubol, který teda teď konstantně ten moment už je asi nejspíš vyřešený ale v komentářích TikTok umožňoval nově odpovídat na komentáře pomocí obrázku. Ajaj. Hele, Instagram tohle vyřešil chytře, že to dali pomocí gifu. A ty gify jsou nějak dopředu schválený a vytvořilo to nejlepší kulturu komentářů vůbec. Nikde jinde na světě nejsou tak vtipný komentáře jako na Instagram Reels. Reels mají prostě nejlepší komentáře, jenom díky tomu, že ty pečci si řekli: Zapneme GIFy. <laughs> prostě geniální. Takže si asi dokážete představit, co tam kámo probíhalo. Jo, v těch, v těch komentářích. Totální bizáry. Byly tam různé anime věci, různé screeny z grafického materiálu a tak dále. tak dále. Dokonce se tam nacházelo i CP, což tady nebudu úplně jako říkat, co tahle zkrátka znamená, nechci dostat zase žlutý dolar. Takže. Ale fakt tady není prostě klid, kdy jako na TikToku je nějaká jako chvilička klidu. Prostě furt se něco děje a kámo, je to fakt bizarní, jako mně přijde, že teď lidi se snaží úplně ten TikTok sníčit. A nebo TikTok, jak teď řeší nějaký ty soudní věci, že ho zakážou v Americe a tak podobně, tak prostě ten jeho bot nefunguje tak, jak má, protože tyhle, tyhle ty videa se tam nachází a mají prostě miliony zlídnutí. A přijde mi, že s tím nikdo jako nic moc extra nedělá, je to totální bizar. Taky se tam objevilo video, kter na který jsem narazil, když jsem procházel toho různý vyhledávání. Tak se tam objevilo video, kde v malém kolečku bylo reálný prostě nějaký jako A tohle bylo na TikToku, kámo. Tohle se... To zní jako průměr průměrný příspěvek na Twitteru. To tam nachází. Vyhleda ty, ty, si chceš vyhledat svoje vysněné auto, jo, nějaký video o tvém autě a vyskočí tam na tebe týpek s týpkou, jak pra Jo, jako z těch komentářů je prostě jasný, Ty vole, to nesnáším, když se mi stane. že tohle se lidem ukazovalo, když vyhledávali úplně jako věci mimo tohle, jo, vyhledávali fakt auta, kámo, vyhledávali edity z různých seriálů, vyhledávali nějaký hry, vyhledávali nějaký celebrity a tohle tam vyskočí. To by se prostě úplně jako nemělo stát a přijdeme, mi, že teď, když cokoliv vyhledáte na TikToku, tak tam vždycky najdete aspoň nějakou jako bizarní věc. Já jsem třeba do vyhledávání podle těch komentářů napsal jenom Emma. MMA. A kámo, první tři videa byly takovýhleho stylu. To jdu zkusit. Z edukativních důvodů. Čet. Edukativní důvod. Nic podezřelého tady zatím nemám. Nějaký anime edit. Emma Car, ale ne. <laughs> oh, jak to mě tam prostě nějaký týpek dal bait, kde tam bylo jakože auto a hnedka ten druhý frame, co vyskočil, tak nebyla nějaká nahá týpka, ale prostě clown. <laughs> Já hnedka na to prostě... <laughs> a se přetočilo. hnedka na to prostě přichycen ve 4K. Ok, actually, good one. Good one. Ale jo, teďka na mě vyskočilo něco, co bych na streamu ukázat nemohl, takže ten problém se stále nevyřešil. Um... What? Yeah, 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 what? Jestli to může dít? Já to vůbec nechápu. Tady nemáme klid s tím TikTokem, kam ať už ho zakážou. To je prostě. To je fakt hrozný. Takže já doufám, že jste tady na to nenarazili, nebo asi jste teda na to narazili, že jste mi to posílali, ale prostě smažte si TikTok. Používejte něco jiného, kámo. Použijte YouTube Shorts. Tam je klid teď aspoň. Tam Real. Na YouTube Shorts je fakt teď reálně... Nebo Instagram Reels, to je taky super. Uh, je tam spoustu a obsahu, který spojuje společnost dohromady. Je jediná platforma, kde je klid. To je prostě úplně bizar. Instagram mi přijde, že je taky docela OK, jako občas se tam objeví nějaký divné věci, ale docela dobře tam funguje to doporučování, protože po každý, co já vody vřukám Instagram Reels, tak tam mám věci, které bych, kdybych streamoval na Twitchi, tak bych instantně dostal ban. <laughs> Myslím si, že Bigge se mnou teď souhlas. Če, já nevím, o čem mluví, já, já, já nevím, o čem mluví, nevím, o čem mluví. Ty, já, hele, já prostě miluju černý a, dů... a, já, nevím, já, nevím, o čem mluví, OK? Já nemám nejmenší paní. Mor, a na tom Instagramu mi přijde, že je prostě hrozně moc, takže to používám jako teď prakticky jako jediný plus teda ty YouTube shorts, kde je prostě klid. Ty, o čem to ten rozmohl mluvit? se nemůžu vzpomenout. Nejhorší, že já bych to jako zasrandy otevřel tom streamu, ale já si myslím, že bych fakt dostal ban, protože to je jako... ale nemůžeš tak moc lítat blízko ke slunci. Ale ten algoritmus je takový, že mi doporučuje spíš takový jako mainstream věci. Ale ten TikTok je úplně wild, kámo. TikTok je úplně Detroit uh, na internetu. Florida, kámo. Ohio. Ohio internetu je TikTok teď konstant na ten moment. Je to, fakt, je to fakt jako divný. A upřímně nevím, co s tím dělat, protože samozřejmě nahlásit to nejde. Jo co vám přijde, je zpráva, tenhle obsah neporušuje zásady TikToku. Klasicky, úplně jako vždycky. Ty komentáře se teda naštěstí vyřešily, ty nevím, jestli upřímně jdou nahlašovat, ale taky by to mělo jít, ale předpokládám, že by vám přišla úplně stejná zpráva, ale už jsem dlouho neviděl tyhle ty komentáře pomocí fotek. Jo, pár dní jsem je neviděl, že si myslím, že TikTok to nějakým způsobem vyřešil nebo celkově tu funkci zakázali. Ale tyhle ty vě věci se tam teď. Fialně se ani nechce věřit tomu, že TikTok na to nějaký řešení najde, když tam těch tolik. To je jako něco, když v Minecraftu dělá, děláš na nějakým serveru anti -cheat proti cheatům a vždycky ty lidi najdou nový způsob, jak tam anti -cheat to To je to stejné na TikToku. Ok, če, dobře, já otevřu jedny Instagram Reels. Jedny. Já si pro jistotu dopředu mutnu zvuk. Kámo, první Reel, co vyskočí, je tohle. To se ze mě děláš prostě. Co <laughs> <laughs> se ze děláš do... To auto výfuku dělá nějaký zvuk a ten zvuk se podobá jednomu slovu. Zvuk objevujou a je zase bude trvat, než to prostě TikTok nějakým způsobem vyřeší a mezi tím to prostě má miliony zlídnutí. Jo. Nějaký ty profily mají fakt jako milion zlídnutí na tom jednom videu. A když to rozkliknete, tak ty komentáře jsou golden, kámo. Jo, tam lidi píšou, já jsem si jenom chtěl vyhledat Nissan, proč tady na mě vyskočilo tohle? Já měl zvuk nahlas a teď tohle můj, slyšela moje máma vedle mě na gauči. A tam prostě tenhle... Aaaa, ah, pane bože, rota je, se zku... A ten... Ježišmarja, nemůže mi jump jumpscary. No, já radši mu ten zvuk. Ach. jenom jsem vás chtěl zase informovat, že tady máme další Hopecore December 22nd incident, jako vždycky. Je to tak, no. TikTok je prostě wild place. To už není TikTok. To už by se mělo říkat jinak, kámo. Díte mi do komentářů vědět, jak by se tomu mělo říkat. My se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Video bez cenzury samozřejmě najdete na forenders.cz, kde vás je v tenhle ten moment přes 360. Krasi! Tak, dobré videjko od dobré. Nečekal jsem, že další incident přijde tak brzo, ale here we go. <laughs>